Orientační běh je multifunkční sportovní disciplína. Pořádáme 12. kolo okresní ligy mládeže v orientačním běhu. Je to sport, který je určen pro všechny věkové kategorie, pro nejmenší děti, kategorie rodiče s dětma, mladší žáky, starší žáky, juniory, dospělé i staré veterány. V Chlebičově se postavilo na start v několika kategoriích velké množství převážně mladších občanů. Je to sport, který je v přírodě, je to opravdu pro všechny, každý si to může užít podle svého, každý běží svým tempem, tak hlavně, aby z toho měl radost. Tratě byly uspůsobeny věku závodníků, na běžce čekali na 20 kontrol. Pro závodníky je připraveno několik tratí v délce 1,6 až zhruba 2,6 km. Celkem je na trati zhruba třeba kolem 20 kontrol a cílem je oběhnout všechny kontroly, najít je všechny a v co nejrychlejším čase se vrátit zpátky do cíle. Každý závodník obdržel mapu a svým vlastním běžeckým tempem vyrazil k první kontrole. Na dnešní závod máme zatím přihlášených 60 závodníků, hodně dětí a doufáme, že přijdou i mladí závodníci z Chlebičova s rodičema a i dospěláci. Z Chlebičova, Radana Doležilová.